Já osobně jsem si vzala témata, která jsou zase mně blízká. Zase garantuji téma vzdělávání, kultura, mládež a sport v rámci pracovní skupiny, který Evropský parlament k tomu zřídil. Mohu říct, že podněty, které přichází od občanů, jsou hodně zajímavé. Můžu snad prozradit, že třeba jedním z témat určitě je jazyk, jak se dorozumívá. Jsou tam i návrhy na Esperanto, což je zajímavý, že se opravdu zmobilizovali všichni esperantisti. A jedna třeba ze zajímavých návrhů je, aby Evropská komise zřídila elektronickou platformu, kde každý občan si bude moci velmi rychle ověřit pravdivost jakékoliv informace. Čili předcházet dezinformacím, fake news, mýtům. Možná, že nesplnila ta konference ambice těch, kteří chtějí revoluci, těch, kteří chtějí nějakým způsobem výrazně posílit integraci, protože zrovna v této oblasti nikdo nevolá po změně smluv.